Milí rodiče, milé děti, dnes opět nastává den, kdy si zahrajeme s písmenkovými kartičkami. Už jste v tom čím dál lepší, takže já zkusím nějaké těžší úkol. Děti, co vidíte na obrázcích? Zkuste opět nejdříve první sloupec od prvního, druhého, třetího a pak druhý rodič vypne. Takže správně v prvním sloupci je zub, kost, ucho a ve druhém ukazováček, řasy, oko. Co je v této skupině? Jak bychom ji nazvali? Jaké je to správné slovo? Kam tady tohle patří? Vypněte. Jsou to části lidského těla. A je možné mezi těmi obrázky najít ještě něco podobného, abychom je zase seřadili do dvojic, které by se k sobě nejlépe hodily. A proč jste je takto seřadili? Zkuste, to rodič vypne, a zkuste i mamince nebo tatínkovi říct, proč jste je takhle seřadili. Tak já bych je třeba seřadila následovně. K zubu bych dala tady tuhle stehenní kost, protože jsou oba hodně tvrdé. Pak k oku bych dala řasy, protože je to součástí tohoto smyslového orgánu, i když ty řasy jsou na víčku, které oko kryje. A pak bych dala k sobě ucho s ukazováčkem, protože je u obou vidět na povrchu kůže. Ale také byste to mohli dát tak, kdybychom neměli třeba tady tyhle ty dvě kartičky, že byste dali oko k uchu, protože jsou to oba smyslové orgány. Schválně, dokážete i další smyslové orgány vyjmenovat. Rodič vypne. Máme pět smyslů. Zrak, sluch, čich, chuť a hmat. To je pro dnešek všechno a těším se na vás příště.